jak se říká, no však oni dostanou rozum, až dospějí. Ne, to dítě je skutečně poškozeno v tom vývoji onoho toho druhého rodiče. Nechce znát, nechce se s ním stýkat, odmítá ho, není na něho ani zvědavo, je učeno, aby ho týralo nějakým způsobem, prostě ta osobnost je narušená. Musíme spolu jít. Nemusíme, já bych platila pokutu, musíme. Přijela jsem za vámi z velké dálky. Moc jsem se na vás těšila a mám vás ráda. My tebe ne. A o to já vás víc. Soudkyně potom samozřejmě zamítla jakýkoliv návrh na změnu péče. Dokonce mi řekla, a mě to vyznělo jako výhrůžka, protože ona mi řekla, abych si rozmyslela, zda příště podám podobný návrh. Takovým tónem to řekla. A já jsem na to odpověděla jenom to, že znám svoje práva. Ale víte, znát svoje práva a dosáhnout toho, aby vám někdo ta práva uznal, aby je respektoval, tak to jsou dvě různé věci. Když jsem se stěhovala z domu, tak jsem synovi napsala, že ho mám moc ráda a přeju mu šťastný a proslněný život. Ale bohužel mám obavy, že tady toto trauma, které způsobili tím, že museli zapomenout na to, že mají matku, jim do budoucna moc radosti nepřinese. Co se týče soudců samotných, tak podle mého názoru ta skutečnost, že jsou fakticky neodvolatelní, je uzavřela do takové slonovinové věže, ze které už vůbec nejsou schopni realitu všedního dne pochopit. Mě můj otec zemřel, když jsem byla malá. Vychovávala mě maminka a vím, co to je. Když nemůžete toho druhého zavolat, nemáte k němu cestu. Ale tam tu cestu uzavřela smrt. Ale justice přece není smrt. Nemá právo se tak chovat.